Vítám vás u dalšího dílu a tentokrát naše neuvěřitelně profesionální motorka MGP30 bude upravena k obrazu svému, protože na to jsem zapomněl v předchozím díle. No, spíš ne obrazu svému, jako spíš k obrazu mému. Takže co tu máme? Není tady nějaká hezká červená? Taková tmavší? A nebo, no, taky nevypadá špatně. Zkusím tady červenou, ne, to vypadá hnusně. A černá vypadá líp, možná teďka červenou. To už je trošku moc. Mám škoda toho čísla, ale jinak to vypadá dobře. Beru. Jo, jasně. A to by šlo, ne? Já vím, že mi to neschválíte, ale máte smůlu. A čeká nás nová sezóna. Píšou něco někde? Hi, Jirka, your motorhome is your home from the blablabla. Vůbec nic zajímavého. Are you ready to start? Jo, tady se vylepšuje hádám motorka, ok. Jdeme na to. A dám to teda na těch 25% slibovaných. Hard, heavy a i všechno vypadá ok. Jdeme na to. Pokud potřebuješ pomoci se svým nastavením motorky, promluv si se svým hlavním technikem. Jasně. Ale musíme přeskočit. Protože někdo, ať už v MotoGP nebo u autoru je strašně vyprcanej. Kata. Everything is ready now for the start of the qualifying session that will decide who will take. Tyjo, 29 stupňů bych chcípal v noci. Někdo je strašně uplakaný, když použijete takovýhle záběry, což mě štve třeba to Brno. Víte, co, aspoň to Brno, by se na to člověk podíval. Já vím, že to dávají v televizi, že jo, když je velká cena, ale rozumíme si. Tak dáme čas. Dejme tomu. Tak, sejmeme někdo. Jo. OK. OK. To byl zajímavý bug. Díky němuž mi spadla hra. No nicméně to už mi nebrání najíždět do poslední zatáčky a vrhnout se na kvalifikaci. Dal jsem to teda, posunul jsem to o 2 minuty. Nemám tam těch 15.29, ale už jenom 14 minut. V té tmě to mimochodem vypadá naprosto tragicky. To je jako černá skvrna, ty. No, uvidíme. Jestli si ten okruh ještě vůbec pamatuju. $52 000 je dobrých. Tohle už je horší. Nedaří se, nedaří. Vůbec. Už se to projevilo, no. Ale tak na začátek hádám dobrý. Možná už ani na ten začátek to není dobrý. No prd.
Jo, tady je taková ta pasáž, jak jdou naplno, že? I když se tady má brzdit, jasný. Jajajajajaj. Pojďte se na tu minimapu, jak všichni jedou. To je hezký. Ale ta motorka vypadá fakt tragicky v té tmě. Data pack acquired. Výhodná, za to se asi vylepšuje ta motorka, že? Hádám, typuju. Protože vím, když jsem se díval, že jo, na ten touchscreen, tak tam něco takový obilo. Data packama, data... Když mě říká data pack. Tak s tím něco takového tam bylo, tak to by asi vončo. Cože 7-10 bullshit. Nespomalím čně, doufám, kámo. Aha, binder, já to poseru sám. Dvě vteřiny, jasný. Na to, že mi přijde, že to jedu líp, tak jako dobrý, no. Nej. Minder. Fascinuje mě to červené fire na té tm... na té černé té... kombinézy. Jasně, 3,5 vteřiny, vole. Tak aspoň, že za mnou nikdo nejede. Jsou poslední. Nečekaně. Dobře, jdem na to. Pořádně. Vidíte si, jak si bindera dávám, tyjo. To bylo těsné, ale došlo. Těsně si prošlo. Tady to není ideální, ale. Vůbec to není ideální, tě mě binder předjede zpátky. Běž pryč. Ajajaj. No a zjímu, já se nesostřím na trať. Tak mě napadá, že jsem nedostal ten druhý datapak. Pack. Kurňa. Možná risk jenom je jedno. Za kvaldu. Jakože první ostrý kolo je z takovýho. No, to už je lepší. I když stále jako blbý, ale...
Hej. Už jsem 31. Úspěch. Já jsem říct super, ale po tomhle teď nevím moc. Jsem přehnal. Divím se, že mi nedali penalizaci, hele. Sakrblí. Ale myslím si, že čas bude lepší, než to, co mám v cíli, tak aspoň tak. Kdybych se chtěl kvalifikovat, tak já nevím, 20. aspoň. Teď co, přece jenom tam nová motorka, to je ta premiéra týmu Vroom Vroom. Binderovi už jsem slušně odjel. Jo, to by šlo. Ještě zkusme. Ještě tak 2-3 kola. Mám. Brzdím brzo. To je naznačený brzo moc, já bych měl brzdit pozdějc. V té zatáčce. A i tady. Ono je to asi naznačený fakt pro MotoGP motorku. No, tak nějak. Jo, tady už brzy musí člověk. Ale stále jsem to hezky. Bude aspoň 20. 21, ty brďo. Tak zkusme ještě. To stíhám 2 kola.
A je to nevyšlo úplně ideálně. Sakra, kam všichni jedou, ty vole, z toho boxu. Zůstaňte pěkně tam. No a teď nestratit. To by šlo. To už jenom tu vracečku. Jo, to by šlo. Pojď. Tyjo, dívejte se, kam všichni jedou. Co s něj nestíhnout, jo, oběd. A zajet ostrý, ou, 19, super. Ale fakt, vemte si 40 vteřin do konce. To oni nestíhnou zajet jedno ostrý kolo. Oni než to objedou, tak je konec. Tak jako proč to dělají teda vůbec? Protože je to umělá inteligence, Fajry. Úžasný, no jak ať se neserou do mě, ale... Jo. Už jsem přehnal. To asi nebude nejlepší čas. No, i když. No, ale tak udržel jsem se na tom obrubníku. I když nevím, no, bylo to dost na hraně. Ochem, všimněte si, že jsem celou kvalifikaci odjel na jedných pneumatikách. To by v reálu asi moc nefungovalo. I když asi v motorkách možná jo. V motorkách asi jo, já nevím. Ve formuli ne, ale v motorkách asi jo. Tam asi není takový rozdíl, že? Nebo spíš jako opotřebení. Tak kolik? Bůh 19? That brings to the end. That brings an end to the qualifying session. Tak, that brings an end, no jenom. We don't just get an idea of the grid. Hanika 9. A Jiřík. 19. A kde je ten? Až tady 25. Dobře, a Tatsuki Suzuki má smůlu. Já fuj zjímu, sakra. Good evening from the LaSalle circuit. Nazdar. No ale kam to použijem? Tak asi něco, kde by se to projevilo, ne? No asi jo. Já už. Šasi. Suspension. Brzdy. A naučený brzdit jsem, tak bych si to nerad rozdrbal. Tak asi do šasi. Vylepšíme si šasi. Projeví se to nějak? Neprojeví. Samozřejmě na zhledu. Čo, nejsem až. Jepěde v sedmé řadě, bů. Tam černý asfalt úplně. Skoro chybějící. Hin.
Třeba motorka ale vypadá fakt tragicky v té tmě. Děj se vůle boží. Jo, to by šlo. Teď to bude horší. Au, au. Čau, Locatelli. Byl hodně těsný. Hodně těsný. Už jsem letěl málem. Výborně. Bacha, Antonelli. Teď to bude vohubu, já radši brzdím. Po zkušenostech z Brna minule, radši brzdím. Aha. Takže teď jako mám očekávat, že mě všichni předjedou, jo? Děláš si srandu, tyjo. Datapack. A nejrychlejší kolo, bych řekl. Oh oh. Vajíčka snáší. Dobře, chci body. Chci bod. Teď jdu tvrdě do toho. Prostě push. Jak v Napoleonovi. Push. Vás kluky všechny předjedu. No ale takhle ne. Chicago. Ne, že mě... Wow. Mě teď všichni předjedete, že jo? Ještě, že nebrzdíš. Teda ještě, že brzdíš. Opačně. Škoda toho pádu, no. Ale tak to je klasika, hádám ze začátku. Co jenom ze začátku, neustále. Já prostě chci to 15. místo. Tady jsou 3 borci, přidám ještě jeden. To znamená 18, 17, 16 a tam je 15. Mhm.
To se mi líbí. To chci. Pěkně zvenku. Tak ne. Tak zevnitř. Jo. A kdo je to přede mnou? Cítím kořist. To nepřeš to na tu dálku ještě. Ba, to je ten ba něco, že? Baglatia nebo něco takého. Bagdaja. To je jedno, jak se jmenuje, stejně bude 16. Ty se tam předjíždějí, to je dobře. Ale nechte mě být, kluci, hlavně se neserte do mě. Tak, hlavně doufám, že teďka se před kolem mě neprozřítí jako v F1. Ukaž. A jak to by šlo celkem. Vum, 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 vum. Hlavně nespadnout. A hlavně bojovat. Tvrdě do nich. Bagra, jo, už se řítím. Přesně 29 vteřin, to je hezký. Na tisícinu přesně. Tak, to jsem dodrbal. Tohle taky nebylo ideální. Počkej, jak může na 18. místě přijet někoho na jedna... Teda přesněšinu, jak 21. mohl přijet 18. No. Tam za mnou se dějou nějaké divné kejkle. Jak si ten bot? No všimněte si, jaká je ta mizera vlastně, jak těch prvních 14 jde vepředu. Pak dlouho nic, pak Bagnaja, pak já a pak zbytek. Já musím brzdit kvůli tomu idiotovi. To je hrozný. A tím samozřejmě nemyslím toho jezdce, myslím tu umělou inteligenci. No, náskok mám dobrý, to vypadá dobře, to vypadá pozitivně. No a teďka vlastně, když si to vezmete jak prvních, já nevím, 2, 3 mají náskok, pak nic. No, jak první 3, no, potom 2. To je zbytek a pak jsme my. A pak dlouho nic a pak jsme my. Aha. Co za máš KERS a DRS nebo co ty vole? Viděli jste to, ty to je. Yoko Ono jde do mě. To je za to, že ji nemám rád. Ještě se ptejte proč ty. To je jak John Cena, ty. A fajne, proč nemáš rád Johna Cenu? Tak teď to bude. A fajne, proč nemáš rád Yoko Ono? Já si myslím, že ve filmu The Ruthless, což je parodie na Beatles, tak to vystihli celkem přesně Yoko Ono. Kdo viděl, tak pochopí. Byť samozřejmě to nebylo úplně hezký a úplně férový, ale to je boost. On se furt brání. On nechce přepustit ten bot, to je hrozný, tyjo. Co s ním mám dělat? To mám sejmout? Ne, předjedu ho. To je svíně, viděli jste to, ty vole? Ale Fartaj skóruje.
Dokonce i solidně projíždí tuto zatáčku, to je jako už jako... Pepičku viděl, z toho neviděl. Teď získám náskok. No moc ne, ty vole. Což je? No to zapomeň. Ten parchan mě dá na té rovince, já to vidím úplně. Dobrý no, závod u konce, ale nevíme, kdo vyhrál. Ani nikdo na čtvrté místě nedojel. Opovaž se, 21. Opovaž se. Fu. Nic nebude. Je to tam. Pepičku. Mám první bod. Tým Vroom Vroom získal první body. Co nám tomu řekneš? Nic. Hanika 6. Já 15. Ve stejným čase. Dobrý. Francesco. Talos 1. A kde je ten? Kenny, ano. Confel 26. 25. To body nebudou, no. Pořadí nečekaně úplně stejný. A to je vše. Je pravda, že těch zkušeností je daleko míň, než dřív. Nebo jako ten postup toho levelování. Today's result really is encouraging and he's right to be satisfied with it. Clearly there are margins for further improvement. Fakt? But it's evident that he jako očividně ten pilot je zklamaný, teda já nevím, o čem mluvíš. Ani jsem si nezamával do kamery, to je hrozný se mnou. Být mým fanouškem je těžký. Jo, to jsou jakože náhrada toho magazínu, tak teď je web, jo. Úžasný. Co píšou? Je tu spousta možností v Jirkově budoucnosti, Onreta Rivaldo by mohla být jednou z nich. Ongeta Rivacold. Dnešní závod byl velice těžký, dal jsem tomu 110% v duelu se Sabem. Nevyšlo to tak, jak jsem si plánoval, ale jsem nejlepší, dobře. Úžasný. Co nás čeká příště? Austin! Super. V Texasu. Tak tam ještě přiletíme. Blup, blup, blup. Dobrý.